Ahoj. Čauky. Teď jsme se rozhodli natočit další video. No, natočit další video. No, Prostě video. jo. Co? Nevím. Asi mají vedle nějaký večírek. To bývá pořád. Jo. A mají dobrou hudbu, viď? Jo. Počkat. Kde mám telefon? Tady. No, takže my jsme chtěli... Počkej. No. Podle mě se to tam jenom pustilo samo, to někde dělá za můj telefon, takže to necháme, ne? Aspoň budu mít hudbu. No, počkej. A koukni se, že ti někdo nevolá. Máma? Jo. Ahoj, mami. Jo, jasně, uměli jsme nádobí. Jo, jasně, samozřejmě, že jsme si dali večeři. Samozřejmě věnečky, že jo, co jinýho. No, máme se dobře. Cesta byla dobrá. U Kikiny to bylo taky dobrý, viď, Kiki? Jo. No. Jo, jasně. A budeme teda spát v obyváku? Dobře, tak jo. Čau, mami. Ahoj. Co to je? Mamka? Jo. A mohla bych tam tu písničku pustit znova, co na to říkáš? Co? My to máme na naše fotky. Fakt? Jo. Hustý. Jo. My to natáčíme. Fakt? What the fuck?